Děkuji, ještě jednou pěkné odpoledne. Vážené dámy a pánové, jsem velmi potěšena, že mohu vystoupit na této mezinárodní konferenci věnované problematice ekonomické demokracie. Po dohodě s organizátory se budu tedy věnovat spíše praktickým otázkám v rámci tohoto panelu, tedy především otázce vlastnictví. Dovolte mi ale úvodem, abych se vám blíže představila. Lépe pak pochopíte, z jakého úhlu pohledu na danou problematiku nahlížím. Jsem členkou komunistické strany od roku 1975, kdy jsem byla vybrana jako studentka na gymnáziu do strany. V roce 1981 jsem byla poprvé zvolena do zastupitelstva města Znojma. Po vysoké škole jsem začala pracovat v městské radě. Od té doby jsem do zastupitelstva volena nepřetržitě do současnosti. Pracovala jsem tam v různých funkcích od zastupitelky až po místostarostku. V roce 2002 jsem byla zvolena poslankyní do poslanecké sněmovny parlamentu České republiky. V něm jsem pracovala až do roku 2008, kdy jsem byla zvolena senátorkou, kterou jsem také stále. Za tu dobu jsem získala mnoho zkušeností jak z komunistického prostředí, tak z prostředí zastupitelských orgánů na místní i celostátní úrovni. Mám však zkušenosti ze svého působení v občanské iniciativě Alternativa zdola, jejíž koordinátorkou je Ilona Švihlíková. A právě na základě těchto zkušeností se chci ve svém vystoupení věnovat dvěma bodům. Za prvé, vztah Komunistické strany Čech a Moravy k ekonomické demokracii obecně a zvláště pak otázce vlastnictví. A za druhé, zkušenostem z pokusů o podporu samosprávného či družstevního vlastnictví v našem znojemském regionu. Tedy k prvnímu tématu. V aktuálním programu Komunistické strany se zdůrazňuje, a budu citovat, strategickým cílem KSČM je socialismus, demokratická společnost svobodných, rovnoprávných občanů, společnost politicky a hospodářsky pluralitní, postavená na maximální občanské samosprávě, prosperující a sociálně spravedlivá, pečující o zachování a zlepšování životního prostředí, zabezpečující lidem důstojnou životní úroveň a prosazující bezpečnost a mír. Konec citátu z našich materiálů. Cílem českých komunistů je tedy společnost s pluralitou vlastnictví. Uvědomujeme si totiž, že téměř plošná likvidace, byť i malého soukromého vlastnictví v poválečném Československu, byla chyba. A budiž tu připomenu to, že od poloviny 80. let minulého století, tedy ještě před zásadní systémovou změnou v naší společnosti, docházelo k uvolňování prostoru i pro malé soukromé vlastnictví. Tím se tedy mělo na mysli vlastnictví určené podnikatelské činnosti. Tedy něco obdobného, jako po celou dobu existovalo například v Německé demokratické republice. Musím však přiznat, že v rámci obecné shody s KSČM na pluralitě vlastnictví existují vnitrostranické diskuse o tom, která forma společenského vlastnictví má v budoucí společnosti dominovat. Vyhraněně a zjednodušeně řečeno, jde o dlouholetý spor o to, zda to má být vlastnictví státní či samosprávné. Stoupenci státního vlastnictví argumentují zejména potřebou centrálního aparátu, který musí ekonomickou činnost řídit, koordinovat ji a centrovat. Stoupenci samosprávného vlastnictví se však obávají, že dojde k vytvoření jakési své rázné skupiny řídící aparátu, který bude mít své vlastní zájmy odtržené od zájmu pracujících. Tyto diskuze jsou samozřejmě daleko složitější a mnohdy jsou i výrazem odlišného pohledu na naši předlistopadovou minulost uvnitř KSČM. Co se týče postojů Komunistické strany Čech a Moravy v otázkách ekonomické demokracie a forem vlastnictví, ty jsou průběžně projednávány i na zasedáních nejvyšších našich stranických orgánů. Samostatně se touto problematikou zabýval například výkonný výbor UV zhruba před 3 roky a přijal následující doporučení.
zastavit další privatizace státního a ostatního veřejného majetku, které jsou v rozporu se zájmy České republiky, po případě příslušného kraje či obce, řádně spravovat portfolio státních majetkových podílů a nekalkulovat s jednorázovými mimořádnými privatizačními příjmy. Za další uskutečnit odkup akcí státem ve strategické oblasti, například energie, spoje, veřejná doprava, voda, kanalizace, těžba surovin. Podporovat zakládání podniků s většinovým podílem státu či obcí a krajů ve strategických oblastech národního hospodářství a služeb. Podporovat odkup krachujících podniků v perspektivních rozhodujících odvětvích národního hospodářství. Zřídit veřejné fondy hospodářské rekonstrukce pro strategické řízení veřejných investic. Zvýšit státní dohled nad bankovnictvím. Vytvořit Českou banku s rozhodující majetkovou účastí státu za účelem poskytování finančně dostupných garantovaných půjček a úvěru podnikatelům. Zvážit zvýšené odvody ze zisku z klíčových státních podniků, například ČES. Nepřipustit neúměrné platy a odměny vysokých manažerů v podnikách s majetkovou účastí státu a vysokých úředníků ve státních úřadech a veřejné správě. Jejich odměny vázat pouze na kladné výsledky hospodaření. Zachovat průběžný státem garantovaný důchodový systém a odmítnout pokusy o privatizaci důchodového pojištění. Penzijním připojištění umožnit nadále na dobrovolném základě s možným příspěvkem zaměstnavatele. Nepřipustit další privatizaci zdravotnických zařízení a záchranné služby. Zachovat rozhodující podíl státu a územně samosprávných celků, krajů a obcí ve školství. Výrazná podpora státu družstevním formám vlastnictví. Můžete samozřejmě namítnout, že komunistická strana výše uvedená opatření v praxi neprosadila. To však bylo dáno i tím způsobem, jakým tehdejší pravicová vláda a vládní koalice přistupovala k návrhům zákonů z řad opozice. Návrhy zákonů KSČM, ať již samostatných, či společných s ČSSD, většinou neprošly ve sněmovně ani prvním čtením. Až příliš se taková opatření týkala bytnostných zájmů kapitálu. Závěrem k této části mého vystoupení si tak dovolí konstatovat, že v KSČM je ekonomická demokracie chápána nejen jako možnost tlumení rozporu mezi prací a kapitálem v rámci stávajícího systému, ale také jako základ jeho alternativy. Chápeme, že politická demokracie je bez demokracie ekonomické neúplná. Nyní mi dovolte pár poznámek k mým zkušenostem ze snah o podporu samostatného, správného či družstevního vlastnictví v našem regionu. Jak možná mnozí víte, Znojemsko patřilo v druhé polovině minulého století k nejbohatším regionům tehdejšího Československa. Dominovalo mu zejména zemědělství, v jeho rámci především pěstování okurek, vinné révy a meruněk. Bylo tu bezpočet zemědělských a zpracovatelských družstev. Říkalo se dokonce, že na Znojemsku již tehdy bylo nejvíce milionářů v naší zemi. Ale ty miliony měly z tvrdé práce na úrodné zemi. Dnes je Znojemsko jedním z nejchudších regionů v České republice. V Jihomoravském kraji jsme dlouhodobě okres s nejvyšší nezaměstnaností 12%. Bylo to k 31. březnu tohoto roku. Řadíme se tak hned za některé regiony ze Severočeského a Moravskoslezského kraje. Ale jsou u nás i obce, kde je nezaměstnanost až 50%. Většina zemědělských i zpracovatelských družstev zanikla. Buď se rozpadla, či byla postupně privatizována
a transformována na společnosti s ručením omezeným či na akciové společnosti. Na Znojemsku fakticky zanikl zpracovatelský sektor. Zemědělství ovládá jenom několik velkých firem. Problém je také v tom, že ani malí pěstitelé nemají komu své produkty prodávat, protože bývalé výkupny již v regionu neexistují a ty mimo region jsou napojeny na velkopěstitele. Ti z vás, kteří do Znojma občas zajedete, víte, že na silnici od Jihlavy směrem do vchodu města jsou umístěny stánky s místními produkty. Majitelé těchto stánků jsou taky asi jediní, kteří od jiných pěstitelů jejich produkty vykupují. Za této situace jsme ve spolupráci s lidmi z Alternativy Zdola pokoušeli založit u nás pěstitelsko-distribuční družstvo, jehož smyslem by bylo zajistit odbyt produktů malých pěstitelů mimo Znojmo. Naše zkušenost však byla veskrze negativní. Naráželi jsme na bariéru nedůvěry. A nutno říci, že nedůvěry oprávněné. Vyslechli jsme si mnoho příběhů o tom, jak naši pěstitelé v podobných projektech se zlým úmyslem byli podvedeni, nebo to prostě z nějakých důvodů nevyšlo. Při tom pěstování čehokoliv stojí nejen čas, práci a peníze, ale také spolupráci přírody. Je to zkrátka riziková záležitost. A když se vše povede a odběratel vám za produkty nezaplatí nebo si pro ně nepřijede, tak už víckrát ten podnikatel, ten drobný pěstitel do takového obchodu nepůjde. Abych ale uvedla i spíše výjimečný příklad pozitivní. Byla jsem u založení družstvo, obnovovalo se na družstevním principu konzervování okurek, které ve městě mělo svoji velkou tradici. Družstvo však vzniklo z lidí, kteří v tomto oboru pracovali a již předtím byli členy občanského sdružení Znojemské okurky. Téměř všichni původně pracovali v bývalé frutě, která byla zprivatizována a poté vlastně uzbourána. Znali se dlouhodobě, byli to profesionálové a navzájem si věřili. Družstvo Znojemská okurka bylo prosperujícím podnikem, i když kapacita zpracování byla příliš malá. Okurky se vyráběly ve školní jídelně jedné střední školy. Bohužel i toto družstvo je dneska v problémech, protože jeden z jeho zakladatelů zemřel a nemá žádné nástupce, takže nevíme, co i s touto aktivitou ve Znojmě budeme dělat. Vážené dámy a vážení pánové, jsem stále zastáncem společenského vlastnictví, fandím aktivitám na podporu družstevnictví a dalších forem samosprávného vlastnictví. Ráda a s přesvědčení do nich se zapojuji. Současně však nelze nevidět, že v naší společnosti došlo k ohromné společenské atomizaci. Lidé jsou zahnání do životních situací, v níž musí věnovat téměř veškeré své síly na ochranu vlastních zájmů a zájmu svých rodin. A to v prostředí, v něm jsou tak výrazně přítomny chamtivost, dravost, korupce i sofistikovaný organizovaný zločin. Je jistě hrozné, že se během minulých let ztratili v naší zemi majetky za biliony korun. Ještě horší však podle mne je, že byla vytunelovaná důvěra mezi lidmi. Za těchto podmínek usilovat o propagaci a obnovu družstevního či samosprávného vlastnictví je to běh na dlouhou trať. A já si velmi vážím toho, že mohu na této trati být s vámi. Děkuji vám za pozornost.